No tak pane řediteli, co byste nám řekl k té výstavě, která jakmile byla postavena, tak byla vlastně uzavřena? Architektura koinovace nebo Architecture of Coinnovation, to výstava připravená s Vysokou školou umělecko-průmyslovou, s ateliérem Imra Vaška, Šoty Čikolí. Tam byla to výstava, která ukazovala, jak se dá přistoupit k prostoru Brod Fabrik ve Vídni. Studenti měli úkol, jak by tenhle budova se mohla zrevitalizovat na nějaké kulturní a společenské účely. Je to škoda, že výstavu jsme vlastně nemohli zahájit, že měla být zahájena ve čtvrtek, ale vlastně už ve čtvrtek už přišly ty nejtěžší dopady. Uzavírání vlastně galerii a všech institucí, kde by se mohli lidé shromažďovat. Takže vlastně výstava se otevřela bez návštěvníků, bez diváků a v podstatě v tuhle chvíli je zavřená. Čekáme, až koronavirus trochu opadne nebo pandemie a bude možnost, aby návštěvníci mohli se připojit na výstavu. My budeme samozřejmě schopni připravit nějaký režim, že lidé s rouškama můžou být v galerii, zase jich sem nechodí tisíce, takže může sem přijít, řekneme, dva, tři návštěvníci a podívat se na výstavu. Takže si myslím, že můžeme potom, věřím, že třeba už v květnu můžeme nastavit takový režim, aby návštěvníci tuhle výstavu mohli navštívit. Takže režim vlastně je takový, že tu výstavu asi prodloužíte, že jo? Která no, výstava bude samozřejmě asi prodloužena, bude posunout výstavy. My jsme samozřejmě najeli na virtuální nebo na online výstavy, takže i tahle výstava a videa jsou přímo na našich stránkách, takže návštěvníci si tu výstavu můžou prodloužit na našich stránkách. Zpřístupnili jsme další výstavy, zpřístupnili jsme i nějaké filmy. No uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Ona měla být už tady, tahle výstava tady měla být původně jenom asi 14 dnů. A my jsme minulý týden měli zahájit výstavu Rampa na současná architektura, která se měla konat v rámci 150. výročí narození Adolfa Hosse. Tu výstavu teď připravujeme virtuálně. A ta výstava by měla být asi okolo Velikonoc zavěšená na webových stránkách. Takže tu výstavu jsme pak řekli, že už nebudeme připravovat, protože už by nám to úplně nabouralo celý program, ale vlastně připravujeme virtuálně a zkoušíme první jako pro nás úplně online výstavu. Takže tahle by měla být, je potřeba, aby návštěvníci nebo zájemci o současnou architekturu sledovali naše webové stránky, Instagram, Facebook, to znamená i sociální sítě, a tam se dozví další informace. Co nás čeká na podzim? No tak uvidíme, jak se to posune. My máme jedno téma, které mělo by byla výstava, nebo připravenou výstavu, která se jmenuje Estetika udržitelné architektury. Teď je otázka, jestli to nepřejmenuje Estetika udržitelného života na modré planetě. To je výstava, kterou připravujeme s profesorem Kratochvílem a měla být zahájena na konci června. Myslím, že ho asi možná posuneme na začátek září, což bude velice, je to pro nás důležitý projekt, že se k tomu tématu vracíme, nebo myslím, pracujeme už v roku 2008, kdy jsme první výstavu dělali právě s Petrem Kratochvílem, to byla Green Architecture a Zelená architektura CZ, takže jsme už před těma 12 lety mapovali ty situaci ve světě a v Česku.